Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasické vás zdraví úder na dvojice Vilko a Práža. Ahoj Práža. ahoj. No a dneska jedeme ceny fotbal netradičně, jak klasický, tak i ty hýrácký vtipný, který pak pojedeme na hýrou, takže můžeme asi začít rovnou s cenama, ne? Je, jsou to ceny za rok 2023, upresním, aby to bylo jasné. Jo, to je ten minulý rok. Kdyby si neviděli. Tak jo, začínáme teda týmovýma troféma. Yes. První největší zklamání. Može začatý? ty? No, jako za mě Manchester United, to je asi hned druhý zklamání, potom jste vždycky hodinu na podcast. <laughs> tak hned potom je to Manchester United, takže jako... V celom kalendárnom roku? Já mám Chelsea. No, jako... Mám Chelsea v něčem jiným, ale, ale pro mě osobně bylo největší zklamání United. A možná, i kvůli tomu, že ta část sezóny, nebo ta minulá sezóna byla, nebo nějaký části tam relativně byly dobrý. Nebo začátek tohohle kalendářního roku myslím, že byl dobrý. Ale... No to bylo extrémně, ale, taky, tam Rashford tedy pálil. Jo, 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 ale prostě ten přechod do té další sezóny, to byla úplná jako čistá katastrofa, to bylo úplně něco příšerného. Takže, takže tak. No. Já jsem dal za celý Kromě. rok prostě Chelsea, lebo vlastně celý rok hráli jakože zlé investovali veľa peňazí a teď, tak mě to přišlo také mm. celkom. My som povedal, že OK, dám tam ich. Jo, jo smysl. To prostě bylo buď dať, United, lebo dať Chelsea tam mm. veľmi. Mm. Na výber nebylo, povedzme úprimne, To ne, no. Skokan <laughs> roka. Já mm. jsem ja zavítal do Španělska, do Katalánska, dal som Žironu. Jaký byl minulý rok? Priznám se, to, co jsem už zabudol, lebo já ja teď série mám nachystáne už trošku dlhšie, ale aktuálně okay. jsou vlastně prvý, takže za mě ten skok jo. prostě urobili obrovský, A v průběhu těch vlastně dvoch polovic sezonu urobili skok, mm -hmm. takže z týmu, který vlastně nikto z mě nepočítal, se zrazu mm ho -hmm. Tak ocitli takto vysoko boju o titul s Realom, Barcelonou a Atletikou, za mě oni jsou skokaní, no. Jo, souhlas. Jo, souhlas, tam se zhodnám. Mm. Tam jako asi, tam asi nic, nic jiného jako ani mosti může, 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 může skákat ještě dole, kdyby si chcel. A... Jo takhle, tak mě ani nenapadlo. Ty a ke, skákali dole, tak Union Berlin taky skokan celkom dole. Uh, uh -huh. United je celkom skokan dole o pár pozící. Klesli, 100%. nájdete určitě ještě nějakých jiných skokanů dole takzvaných. My skáčeme iba uh -huh. do vrchu. Je to tak. Je to tak. Uh, největší překvapení No. Za rok 2023. Pro mě to byl Arsenal. Jakože pozitivní překvapení, když to bereme takhle, jo. Mm -hmm. Takže nečekal jsem vůbec, že, že půjdou na titul. To, že nakonec jako nevyhráli ten titul, tak OK. Ale pro mě extrémní překvapení v roce 2023. Takže, takže Arsenal, Arsenal pro mě velký big up. Mm -hmm. Já jsem dal přiznám se tým, který má v oboch polovicích sezóny nějakým způsobem prekvapil. A to je Newcastle. Hmm. Možná v první polovici mě prekvapili tak pozitivnější, lebo se dostali do top 4 a, a tak dále a tak ďalej. To je velmi obdivuhodné, hmm. by som povedal. No a v té druhé mě tak prekvapili možno tým, že v té lige majstrov to bylo také všelijaké, keď věřím, že mali náročnú náročnou skupinu, ale potom zase dali čtvrku PSG. Potom nepostupili, hmm. teda aktuálně jsou 9. Ako, rozprávali jsme o tom v poslednom ale celkově ich berem mm. jako jako ako v oboch, v oboch smeroch, dá se povedat, že jednoducho, jak boli dobrí, tak jsou teraz zlí, můžeme povedať. Mm. Mm. A takýto prepad jsem mě nečakalo proti tomu minulému. No, máme tu velmi dobrou kategóriu teraz. Najhorší, Najhorší prestupák. Prestupá. Tak tam je to asi jasné. Tam je to, je to tam asi, jasné, asi. no. Je to jako Chelsea, tam podle mě nemají konkurenci. <laughs> tak za rok 2023? Fú. Ty krása. Tam, jako to je podle mě nejhorší přestupák v kalendářním roce, který kdo kdy v historii fotbalu udělal. Jako. To potom jako nikdo nikdy, nevím, jestli mě vůbec nikdo někdy překoná. Jako. A v čem to bylo taky zlé? že jsme to nějak rozvinuli. Kámo, tak jako já ani nevím, kolik celkem utratili, ale utratili brutálně moc peněz, ale jakože extrémně. A z těch hráčů se prakticky, jako když to jako trochu přeženu, tak skoro nikdo nechytil, že jo. Dějme tomu, já nevím, kolik přišlo hráčů, jestli z deseti se chytil jeden, takže fakt, že naplnil jako cenovku. Aha, že úplně. Tak koukne naplnil almer. cenovku. Víš, že Enzo, Enzo, tak OK, Enzo třeba nehraje špatně, ale je předvádí výkony za 120 milionů, určitě ne. Mm. Chápeš, jakože to není tak, že by všichni byli tragédii, no ale tak, aby naplnili jako svoji cenovku, tak to jako ani nevím, kdo z nich jako by to dokázal vlastně z těch hráčů. Ale zase někteří přicházeli jakože se platí za potenciál, dá se povedať. Uh -huh. Otázka, či ten potenciál dokáže potom naplnit. To už je druhá věc. No to jasně, to je otázka. No. A je to jedna miliarda za jeden kalendární rok. No uh -huh. ne, sorry, méně, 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 lebo jsou tu započítané aj tie prestupy z roku 2022 leto. Tam to těž uh -huh. bolo nějakých, no, ale len minimálně teda v lete 23 to bolo 460 milionů. No, plus zimě to bylo... Plus zima za Enza, Enzo, no. Mudrik, to už napočítaš nějakých... No, k 700 to bude určitě, no. No právě. To je masakra, jako no. A výsledky zatěl nevidíme. Žiadne. Zatím ne. Jinak já ja jsem dal aj takú zátvorkovou cenu v této kategorii za PSG, které těž nakupilo mm -hmm. hráčov hráčů strašně veľa a moc jim to zatím nevychádza. Souhlasím, no, souhlasím. Takže dal jsem to a ještě jim. Pozdravujeme Ugarteho. <laughs> Najhoršie Garte rozhodnutie. Uh, nejlepší přestupák ještě. Ale nejlepší přestupák. Uh, ok, ok, nejlepší přestupák, je tam trošku proměněné. Uh, uh. Já jsem to dal Liverpoolu. Uh -huh. uh, já to dal Ajaxu. <laughs> Proč? <laughs> Prodali Antonyho za 100 míčů, vej, kdo byl lepší. <laughs> Kámo, to je nepřekonatelný. Ty jsi retard. <laughs> takže za mě Ajax uh, za to, že se jim povedlo, kámo, prodat Antonyho za 100 milionů, to je jako velký majsterštik, takže nejlepší přestupák putuje do Ajaxu Já jsem teda Liverpoolu hlavně za za to, že vlastně, když se nás pozděme ty letné nákupy, či už to bude endo a uh, vlastně všechny ty stre do uh -huh. tak vlastně udělali fakt, že velmi velkou prestavbu v týme uh -huh. a já jsem si vrávil, že prostě za mě potřebovali toho stopera, ale fakt z takých tých top týmov urobili možno takú najzásadnejšiu revolúciu v nejakej zálohe alebo nejak, na nejakom poste a fakt to vychádza. Mm. že či už je to Co Endo aktuálně, či už je to McAllister. Ako dobře McAllister vieme, že mohl by hrať možno aj lepší, ale Soboslaj. A prostě tí hráči, kteří tam prišli, fakt dali zabudnúť na tu éru Henderson, Fabinho a tak ďalej. Aspoň podle Je můjho názoru. Takže, Jednoznačně. Takže já ja jsem dal preto Liverpool, hlavně kvůli tomu letu, že fakt velmi prebudovali ten káder a vlastně aktuálně bojují o titul v Premier League. Takže nepostihlo jich to nějakým zásadným způsobem, skvělý to posunulo, oproti tomu minulému roku. Určitě. Stoprono. Najhorší rozhodnutí. Uh, mám já, ja, jo? Můžeš ty. Tak jo, uh, pojďme, když tak dáš vždycky, kdo to přečte, takže bude odpovídat. A OK. Nejhorší rozhodnutí tím pádem jsem já. A jak se na no. to pozrem, tak úplně, že po fotbalové stránce, tak já jsem dal, že minout 700 milionů a nekoupit útočníka je velká věc. <laughs> takže, <čel Okay>. si, <laughs> A nekoupit útočníka. Dá, jo, dává smysl. Já tam mám Neapol a je to neprodloužení se s paletem. Jakoby hmm. Vím, že on možná nechtěl, ale. Myslím si, že možná chtěl nějaký záruky, že to určitě nebylo tak, že by si řekl, skončila sezóna a nechci pokračovat. A prostě to, že se jim to nepodařilo s ním prodloužit, byl za mě jako největší fail. Takže A zároveň i nejhorší rozhodnutí. teda. Souhlas, toto je velmi dobré. no. Toto je velmi dobré. Nepokračovat ne za špalety, nech boli důvody, aké chců. Vedíme, mm -hmm. že za to může pan De Laurentis. Určitě. To je, tak to to je, to je, jako... A vidíme, kde je aktuálně Neapol. Jako, to se ani nerozprává, ale oni jsou jakože v pěkných sračkách. A no, to jsou... je to Neapol jako víš, to je jako Ale zároveň až je to furt Itálie. Ale že až tak lesnu. Hm? No to nikdo nečekal, jako to nikdo, kam A víš, a ty hráči, dobře odišel Kim in jae ale z No jinak nikdo. Víš, Osimhen odišel, Kvadrachelia, no, A v roku... se tam kámo, někdo hádá o té doby, že jo. Teďka se zase pohádal o, o Osimhen s agentem Kvary, že jo. No, Veřejně. no právě. No, no právě. Víš, takže tam se furt něco děje. Tam furt se furt něco problém. děje, no. Tam se juh talianská. Hmm. Je to tak, no. Je to tak. Nejlepší rozhodnutí uh, dal se nám Real Madrid a podpis Bellinghama. Aha. To bylo mu asi podle mě, protože za mě Bellingham tuhle sezonu totálně zachraňuje. Uh, nebýt jeho, tak by mě zajímalo, jak by na tom Real byl, protože tam prakticky nikdo jiný nedává góly. Takže, takže prostě za mě fakt nejlepší rozhodnutí i zároveň s nějakým potenciálem. Víš, tady se bavíme o hráčích jako například Enzo, že jo, bude stál 120 míčů potenciál, tyhle, jakoby Bellingham je ještě mladší a stal míň a absolutně to trtí. Takže... A to je například tomu, že tak, tak no. velké peníze. No jasně, a není tam žádný, že víš, je ve větším klubu, je pod větším tlakem, všechno, ale je mladší, stál méně peněz a hraje fantasticky, takže, takže pro ně Bellingham má nejlepší rozhodnutí, teda, že Real ho koupil. Aha, já, som, já mám Bellingham a přiznám se v takové té zátvorkové ceně, kterou jsem chtěl vzpomenout, ak by jsme to náhodou nikdo z nás nespomenuli. Uh, já jsem na to směre ostal jakože při Premier League a ono to bylo sice někdy v letě urobené, ale myslím si, že Spurs urobili velmi dobré, že angažovali Gula aspoň zatiaľ. Keď se na to tak pozrieme, tak z dělky, že to oddialíme, že opäť prešli na takú cestu, ktorá podle mňa je vydlážená pre Tottenham, že mm -hmm. z velkých manažérov a snažiť sa hrať na niečo, na čo možno Tottenham nemá ešte ale možno a možno ani nikdy mať nebude. Čo týka Conteho a všetkých tých manažérov, dali ste na cestu takej, opäť, také té Tottenhamovskej cesty s početínom a... Podľa mňa to sedí, majú dobré výsledky, Hrají pěkný fotbal, to jsme od Spurs dlouhé roky neviděli. Takže za mě toto je takže že asi jedno z nejlepších rozhodnutí, že aby byl Tottenham opět Tottenhamom. Samozřejmě s nějakou mm -hmm. trofejou ideálně. No, souhlasím, to je taky dobrý point. Nejhorší no. mm. manažer nás čaká. Já jsem mm -hmm. tu popravdu velmi taky, že jednoznačný. Frankie Lampard. No tak já jsem taky jednoznačný Vejnru. <laughs> no kámo, nie. co, tak přišel, ne, to jednoznačně jo, přišel do týmu, který byl čtvrtý. Jak... Kámo. kámo. jaký jenom šestý nebo kolikátý byli a když odcházel, kámo, však on má z 12 zápasů snad jednu výhru nebo něco takového. Z 15 myslím, že dvě výhry, aby jsme byli presně. No tak, vole, tak mu dejte trofej. <laughs> no, ty si mu jednu dal. <laughs> kámo, za mě, kámo, za mě kámo, Lampard je... horší. Horší. Kámo, za mě, kámo on ji dokázal s Chelsea vyhrávat jedno, kámo, Runy to nedokázal ani v druhý lize, ty vole. A víš, že před, Lampardem, než tam Lampard přišel, tak už Chelsea stejně byla jako uh, úplně jako mimo, měli hrozný výsledky. Před Runem, když přišel, nebo než přišel Runy, tak to byly relativně dobře, byli šestý. Chápeš, Lampard jenom navázal na prohry, ale uh, Runy měl navázat na výhry a vyhrávat víc a nakonec všechno prohrál, že? <laughs> to to z Narunyho. No není, kámo, tak jako... Zabudit, a, a navíc jen... v druhý lize, to nezvládá ani v druhý lize. Tyvo. Kámo, ještě v Americe... Dvakrát v druhý lize jednou, jednou se stoupil a teďka po druhé, byl ho vyhodili, aby V Americe něčo vyhrál, kámo, 100%. Yes, ceníme. Kámo, Lampard nevyhrál skoro ani zápas. Kámo, ale je taky ne, ještě v druhý lize. <laughs> ale s Chelsea. A i Chelsea byla poslední, Chelsea prohrává teď furt dva početný, nebo všem, až prohrává předtím Ako čekal som dáš rozdání. No. Čekal jsem, že dáš runy, takže. Kámo jednoznačný runy. Kámo za mě jednoznačný Frank Lampard. Jednoznačný. Tak to vůbec, Franky. Tak bych si měl vybrat jednoznačně, chci Franky ho <laughs> Já bych to ještě uzavřel treticou, nebo uh, albo tím třetím hráčem v podobě Stevena Gerarda. A velmi a to je... ani u soudu, to je král, no. <laughs> a je velká, vtipné, že jste velmi vtipné zlaté generace hráčů vlastně nejlepší no, manažerem no, bude zřejmě Michael Kerrick, který včera porazil Chelsea. kompany. No, ko, no, ale kompany, no, jemu se až tak nedarí zatím v Barnley až tak. Ale, ale minulou sezonu měl fantastickou v té druhé že... Takže Lepší jako Lampard <laughs> to je pravda. No, to je jednoznačně. <laughs> to je jednoznačně. <laughs> Takže toto je celkom vtipné, že z těchto hráčů. Runy Gerard Lampa, to, to, to si můžeš rebovat, že to je, to je neuvěřitelné, čo oni předvádějí jako manažery. Yes. A pak je schoz, který ti každý týden řekne, že by měli koupit záložníka. <laughs> ale zover si, že, no. ty vole, Gerard trénoval Aston Villu. tu Aston Villu, kterou mal Emery. Ako dobré, on potom někoho v januári koupil, a i teraz v lete samozřejmě, ale aké divy no. on se so v Villa dokáže robit. No jasné. je To je jako... Je to masakr, no. Zakážte no. hráčům kečup a uvidíte. Potom. Jak budou naštvaní. No, jak budou naštvaný. Přesně. Si myslíte, že by Zaniolo přestupoval do Aston Villa, keby tam nebyl kečup? Asi ano, ale... <laughs> <laughs> Asi jo, tento tomu to zachránil kariéru kurákovi, ty <laughs> <laughs> Nejlepší manažér. Pep Guardiola. No, to je jasné, to není z o čem. Vyhrál treble. Vyhrál má to za světa klubou. No. <laughs> Velká cena. Velká věc. A evropský takže... super pohár, myslím, takže on už má... A no, to je úplně jedno, co vyhrál, prostě si ty absolutně dominantní, nejlepší, jako jednoznačně. Zničili Premier League, zničili Ligu mistrů, suverénně obě dvě soutěže vyhráli, takže tam není podle mě ani diskuze. Mm, ne, ne velmi v čom, jakože diskusia žádná. Takže souhlasím, Pep Guardiola. Je to tak. Nejhorší tým, Uh, tak tam je pro mě Chelsea. Chelsea, těž. Proto, no, já jsem mi nechtěl dávat stejný no to největšího zklamání, tak jsem, tak jsem, si tam dal United a právě nejhorší tým mám Chelsea. No. Mm. Protože oni, oni, byli snad, jak jsme to řekli, 16. v té tabulce za kalendářní rok 23. 16. nebo 17. něco takového. Tak se prostě nemýlím, že bol, bol, za nimi iba Crystal Palace a, not, Crystal Palace asi a, Everton, a ještě myslím Everton, nějako takto. Prostě No, Zostupili Týmy, které se, no, tak se stoupili by, no. mm. je žijavé, úplně tragický, no. Máš asi taky Chelsea, ne? Jo, já jsem Chelsea, tak to je jasné. Od těch mm. tých, tých výhadzovou, jakože teda nebudem se vracet zpět a obhajovat, že či poté mali a nemali tedy vyhodit, ale po to angažování ještě vlastně aj Lampard a po to celkové fungování týmu, po ten zatiaľ môžeme hovoriť guláš na prestupáku. Samozřejmě mm. oni kúpili fakt talentovaných hráčov, že možno se to nejako vyvinie, dobrým smerom, akože potenciál tam je, ale ak máme hodnotit iba tento rok, tak zatiaľ to působí fakt ako jeden velký zmetok, priznám sa, a tým pádom za mňa celkovo Chelsea jako klub, nie to, čo vidíme na ihrisku, v roku 2023 predvádzal akože riadne bláznostva. Souhlas, úplne. Ako vravím, je tam aspoň to dobré, že to jsou mladí hráči, na ktorých to ide stavať a možno o tri roky si povieme, že ty vole, že pretrpeli ten jeden rok a pozri, keď čo vybudovali. Nevravím, že nie. Je to možný? no je to možný, no. Ale celkovo za tento rok je to prostě obrovský, prostě myš, máš, máš jeden šalát, nahádeš tam všetko, pomixuješ to a dúfaš, že bude dobrý a potom zistíš, že je to aj tak iba zelenina. <laughs> Jest, nemáš maso, takže útočníky. Presne tak. <laughs> Prechádza... Nejlepší tým. Okay, Nejlepší tým, ještě, okay, sorry. Nejlepší tým, uh, tam je to za mě taky naprosto no, jasný, jasný, Manchester, manchester City, tím. tam není o čem. To, to jsme podali při Guardiolovi, takže můžeme jít oh. rovnou asi na ty hrácké trofeje. Mm -hmm. Největší zklamaně Marcus Markus Rashford. Protože ten začal sice rok okay. výborně, Január, ale následně to, aký urobil Drop, že vlastně z mm -hmm. o kterém anglické média písali, že jdou utočí zlatou loptu, Zastal hráč, který je úplně v prdeli. Když by hrál v Itálii, tak vyhraje zlatou popelnici. <laughs> je, to, je, to, je to tak. Takže za mě největší zklamání zklamaně je jedno znáš tu cenu, ne? Zlatá popelnice? Neznáš. Znáš to ne? Ne. Ale akože... Aha, to Ne, to je reálná cena, která se. Nevím, jestli se ještě dává, ale vím, že se v minulosti dávala v italské lize zlatá popelnice. <laughs> a bylo to pro nejhoršího hráče. Okay. Fakt, fakt, že to byla nové reálná jako nějaká cena, nevím, jestli byla novinářská nebo něco, ale nebylo to jakože někdo na internetu, ale že to byla nějaká reálná cena, která se fakt udělovala a jmenovalo se to Zlatá popelnice. Nevím, jestli se to ještě jako děje, ale velmi yes. zajímavý. Tak cena zlatých popelnice za mě předevěř Forda, za to, že okay. vlastně, fakt on začal dobře ten rok, souhlasím, ale to, jaký mm -hmm. vlastně downgrade urobil oproti tomu, tomu, jako vstúpil do roka a kde skončil na konci roka, tak to je neuvěřitelné. Jo, jo, a souhlasím s tím, já tam mám Mace na Mounta a to je asi kvůli tomu, že jsem od něj měl jako velký očekávání, extrémně jsem se na něj těšil uh, a prakticky jako nehrál a když hrál, tak byl jako neuvěřitelně tragický a snad ve všech zápasech kromě jednoho byl prostě nejhorší hráč na hřišti. Ale i, to, i v přípravě, to, to, bylo až jako neuvěřitelný, jak byl špatný. Jo. A, a vzhledem k tomu, kolik jsem se od něj sliboval, tak uh, tak proto on, no, takže, takže Mason Mount, největší zklamání pro mě. Může jít skokan roka? Jo, skokan roka, já vybral Soboslaje, který naopak mě dost překvapil, Nečekal jsem, že bude až takhle dobrý, že bude, mně se prostě extrémně líbí, já si vím, že stál hodně peněz, takže by jako měl hrát dobře, ale já jsem fakt nečekal, že bude až takhle dobrý. Za mě je on jako tahounem té záležní řady Liverpoolu a je i lídr té záležní řady. Extrémně se mi líbí, takže, takže za mě skokan roka Soboslaj, protože nemyslím si, že v tom Lipsku předváděl až tak brutální výkony, ale pak najednou přišel do Liverpoolu a všichni se z něho sedli na zadek. No. Mm. Já jsem dal na roka uh, Antoana Griezmana který hmm. fakt od těch těho světa skočil řádně vysoko a to jsme si už mysleli, že vlastně už doskákal potom, jak se vrátil do toho Atletika Madrid a skutečně vlastně z odpisovaného hráča, z hráča, který už prostě jsme si mysleli, že nemá žádnou budoucnost, se stal jeden z najlepších hráčů na světě, možná podle opäť, opět, a jeden z najlepších hráčů La Ligy, jak je aktuálně úplně nejlepší. Takže Griezmann prostě hmm. z toho brutálneho úpadku, který se opět vlastně dostal na ten vrchol, dá se povedať. Opět v Atletiku Madrid, opět na vrchol. Uh -huh. Čiže já jsem dal Griezmana. Fakt, akože obrovský, yes. možná kdybychom mali kategorii že, soulasím, že no. comeback roka, tak povím, že OK, skokan roka Griezman, ale comeback roka Antoine uh -huh. Griezman. neuvěřitelný návrat, fakt. Souhlas, souhlas, no. Jdeme Největší na... překvapení, ano. Uh, já tam dal Emeryho z Paříže, protože pro mě, jako aby v 17 letech strčil do kapsy všechny drahé posily, které přišly, všechny záložníky a byl doslova lídrem zálohy on, tak to je podle mě jako něco neuvěřitelného. Takže, mm. takže proto, proto u mě Emery a extrémně se těším na to, jak on se bude posouvat, jak, jak dál se bude vyvíjet a, a tak dále, ale každopádně... Veľký hráč. hráč. Mm. velký, hráč. No. Súhlasím. Ja som dal jako najväčšie prekvapenie Douglasa Luisa z Aston Villa, který mm. ktorý sa vlastne stal kľúčovou postavou celého toho vzostupu. Aston Villa, samozrejme pod vedením Emeryho, to treba spomenúť, ale skutečně Douglas Luisa možno z hráča, si pamätám ešte pred pár rokmi, ktorý bol úplně že na odpis v Aston -Ville, sa stala záložník, ktorý bude v lete prestúpať za 100 miliónov. Hey, a to všetko je behom jedného a... roka fakt sa vypracoval na neuveriteľný level a je teda jasné, že ďalší velký prestup záložníka v rámci Premier League tak bude to vlastne prestup Douglasa Luisa. Takže hmm. neuveriteľný, neuveriteľný, neuveriteľný. Douglas Luiz. Je na najhorší prestup. jsem uh, tu... mm -hmm. ja to tak zobral, že lebo na to môžeš pozerať z dvoch stránok, aspoň pri tom mojom prestupe. Přiznám mm -hmm. se. A já ja jsem na to pozeral zo stránky toho klubu, že plat cena a výkony a já mm -hmm. jsem ja dal Neymara do Saudské Arábie. Ok. Lebo stal obrovské asi, peniaze, like no. platí no, ho asi, obrovský, věděli, jakou má historiu a já ja chápem, mm -hmm. že ho tam brali kvůli marketingu, ale ten týpek nemůže být v týme iba na transfermarkti, ale sem tam by se mohl objavit na ihrisku. Vlastně hned <laughs> se zranil a je mu stále ty peníze, chodí na ten účet a on, vlastně on zarába těžkého, jako to jsou neuvěřitelné prachy, co on tam má. Aha, aha. Samozřejmě, jsem to mal zobrať zo strany Neymara, tak jakože týpek dostává pravidelnou týždennú poměrně velkou rentu, můžeme povedať. A... <laughs> Renta je super. Yes. A ani se nenadrie, hej, jakože můžeš chodit mm -hmm. po karnevaloch, jde február, to jako jeho jeho zranění, či už si může skačkat, no. alebo ještě ne. či bude. No iba tak vibe my, jsme, my, jsme, my jsme řešili, víš, že jestli se zraní ve februáru, on se rovnou zranil <laughs> na, celou, na celou dobu. <laughs> yes, kámo. No, tak, no pojde, že nie je máko, Že či může prostě skačkat, alebo či bude iba vibovat, vlastně tak, mm. na místě se hýbat, to nevím, ale Cardemon si užije každopádně. že yes, já jsem na dal nejmar, Ale z toho pohledu, že fakt stal velké peniaze, mm. platia mu velké peniaze, a vlastně, mm. a i vedili. to není taky, že náhodně se zraní Neymar, kámo. Jo, jo, jo. No jasné. Souhlas, souhlas úplně. Já mám nejhorší přestup Kajseda, poměr cena-výkon a očekávání. Yes. Tam asi, jako co se týče těch evropských hráčů, tak tam podle mě není není moc, nebo ne evropských hráčů, ale hráčů, kteří hrajou v Evropě, tak tam podle mě není ani jako moc o čem. No. Ta, ta cena byla obrovská a ty výkony tomu fakt neodpovídají. No. Mm. Takže tak. Naopak, nejlepší přestup uh, pro mě to byl Harry Kane do Bayernu. Ok. Já jsem tu dala právě Bellinghama. Jo, a taky já jsem se nechtěl opakovat, že mm. já už jsem ho dával někde nahoře v něčem a, a mám ho tady ještě v jedné kategorii koukám. Ve dvou vlastně ještě. Mm. Co jenom teďka koukám. Takže jsem asi nechtěl mít všude Belinghema, jinak byl jsem Bellingham prostě brutální, ale pro mě i Kane, protože Bayern brutálně potřeboval útočníka a kámo, ty jak, jak můžeš sehnat lepší útočníka než Kane? Podle mě nemohli koupit nikoho lepšího, protože Mbappé ani Haaland nebyli k dispozici a nikdo lepší už než Kane není. No. Takže brutálně se jim to jako povedlo, zároveň se to i teďka ukazuje, že Kane jako pálí neskutečně, je to absolutní král, takže, takže Harry Kane do Bernu. A myslím si, že si říkají, že ho mají za sakra malou cenu furt, vzhledem na ty výkony. Súhlasím, to je jakože veľmi dobré meno, ja už som povedal prostě Belly, je stále mm -hmm. příze, veľké peniaze, ale prostě ja to berem tak, že OK, už keď hráci stojí veľké peniaze, že prostě musí podávat top výkony na tom svojom poste. Keď je to stopér, musí být dominantný, mm -hmm. když je to záložník, o které očekává, že bude vyhrávať súboje, a ich prostě fakt musí drtiť. Ak má posouvat iba lopty, tak ich musí posúvať najrychlejšie na světě, Hej, takže mm -hmm. ak je útočník, má dávať góly. Alebo ak samozrejme k tomu ešte niečo, hej, že by to bolo tak doplnené, ale prostě Bellingham stál velké peniaze a robí ještě i to, co by vlastně možná ani nemusel. To je dále totálně. To Takže totál, totál no. Obrovská nadstavba, brutální výkony Bellingham. Mm -hmm. Ideme na top 3 nejhorší hráči. Já ja tu mám takovou že mm -hmm. družinu kombinácia United Chelsea. To bude mít to oba. <laughs> Mount, Anthony Kukureja. Tak já mám Antony Rashford Kajsedo. <laughs> ale vlastně jako jakýkoliv jména by byly úplně v pořádku, takže souhlasím s těma tvýma. Ale to Kajsedo v Brighton byl dobrý, víš? Mm, jako byl, ale přišel kámo do té Chelsea a tam byl úplně příšerný. Takže... Mm, já jsem takže dal to tak, Ale, jako, celý ale asi, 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 jo, když nad tím jako přemýšlím, tak ty, ty tvoje tři jsou jako víc on point. Mm. Takže, takže asi máš spíš tady pravdu ty, když na tím. Že je pravda, že do v tom Brightonu jako nehrál špatně. špatně, no. měl, měl, dobrý asi měsíc a půl, takže taky jakoby aspoň něco. <laughs> aspoň něco. Dal tam snad 30 gólů a potom je to zavřeli. <laughs> yes. takže, takže, asi jo, tady. Yes. tady, máš lepší, no, ty tři. Nejlepší talent do 20 rokov vrátaně. Já mám Bellinghama. Taky, to je taky. Easy, jednoznačně, už no. jsme o tom vraveli vedakrát. No a můžeš ty? Nejlepší hráč nad 35 let, podle mě taky easy. Viva Ronaldo, nejlepší střelec, roku. Sí. Yes. Jo, má nový výřivky a už zase pálí. Sice v <sící> Saudské Arábii, ale nepálí tam ani ostatní, takže za mě. Ne, asi. Já mám těž Ronská. to jsem musel dát prostě, to, to ani nebylo kámo, velmi a to je, to je neuvěřitelný, kámo, ve svém věku prostě Borec je nejlepší střelec za kalendářní rok, to je prostě neuvěřitelný. Je, a je. on je nejlepší střelec i v reprezentacích, takže to není jako, že jenom u těch Saudů prostě. Mm, mm. A, a víš, v těch reprezentacích mají prostě všichni stejné podmínky a stejně tam, vás zase sundal všechny, že jo, takže je OK král. Velký král, souhlasím. A i iba, jako vravím, Saudské Aráby, ale vedle tých hráčů na tých 35 rokov, který by fakt takto někde drtili, alebo nemáme prostě, nemáme skutečně. A vidíme, že kým... Nemáme a, a, a zároveň i víš, máš tam spoustu hráčů, je tam Firmino, Mane, Benzema a, a spoustu dalších hráčů a oni prostě nepálí v té Saudské Arábii jako roncek a mohli by. No. Mohli by pálit mnohonásobně víc, už jsme říkali, že Benzema. Tak jako Benzema před odchodem do Saudské Arábie byl mnohonásobně výšhodnocený než Ronaldo. Konkrétně, takže vyhrál zlatý míč. míč. No. <laughs> takže byl nejvýšhodnocený úplně ze všech hráčů. O rok později je v Saudské Arábii a Ronaldo ho strká do kapsy. Mm. Souhlasím, souhlasím. Takže tak, no. A to a Benzema ale... ještě jako už, my jsme Benzemu. On tam má relativně fajn čísla, dal tam nějaký je tak, že ty golí nachytáliště, ale že stále to prostě nie je ten level Ronska. No vůbec. A je dost kritizovaný vlastnými no, za ty výkony. Ale zase, aby jsme to takto uviedli na pravou míru možno. Benzema nie je taký průser jako například Firmino. Například. To určitě zase No jasně, no to ne. Ale zase je to úplně jiný level hráč. Ale to z úplně jiný level hráča, to je zase další. Dobré, přicházíme na nejlepších hráčů na jednotlivých postoch. Nejlepší mm -hmm. brankár. Já mám jednoznačně Ter Stegena, který celý rok mě to... chytal brutálně. Mm -hmm. a dá, dává smysl, dává smysl. Taky by si neměl vůbec problém a já jsem se rozhodoval mezi ním a Alisonem. nakonec jsem vybral Alisona. No. Mm. U mě to je těž tak, že tyto dvě jména prostě rozhoduju. Protože ten i, i minulý rok, když se Liverpoolu tolik nedařilo, tak on chytal fursky, skvěle. Letos je úplně výborný, takže, takže za mě on, no. Mm -hmm. Všeobecně dáme aj cenu pro nejlepšího obráncu, Fúbeci, beci, stopéry, čo len chcete, wingbeci. Mm -hmm. Já mám salibu. Já tam dal někoho úplně jiného a nedával jsem ho ani do té 25 nejlepších hráčů. Jakože když jsme dělali zlatý míč. OK. A nebo nevím, ne, možná jo, možná, že jsem ho tam měl. No každopádně je to Kim. Te uh, teď, když jsem tím přemýšlím, tak já ho tam asi měl. Ty jsi ho, ho tam mal určitě, ty ho tam určitě. Ale každopádně výborný v Neapoli, výborný teďka v Bayernu, takže, yes. takže, za mě on a, a, dost možná to ovlivnilo i to, že prostě přišel do jiné ligy, do jiného týmu a je pořád stejně suverénní. Mm, tak já možná představit, že mám Kýma vlastně nejlepší jedenáctky sporu s so Salibom. Čiže dá se povědat, ja. že jako by byl na nějakom druhém městě v úvodzovkách. Mm -hmm. Takže tak. Najlepší záložník všeobecně. Můžeme pokračovat. Uh, já jsem dal Rodriho. Ok, já tam mám Beliho Bellinghama. Hmm. Ale mám Rodriho taky v nejlepší jedenáctce. No. No, ale jsem je tam Bellinghama za, za, za to, jak je teď dominantní. Tak uh, A minulý rok měl taky, mimochodem, jako výborný, že to není jenom za tenhle půl rok, ale minulý rok měl taky výborný, ale jako prostě výborný na pozici normálního záložníka ale teď jako je tak zničující tu půl sezónu, že se mu vůbec nikdo nerovná a, a myslím si, že si to zaslouží spíš on. No. Mm. Můžeš teda ty? Nejlepší křídelník Kylian Mbappé. Je to tak. Já jsem dal těž. Sice jsem už hrává velikadej hroťáka, ale tým jako je univerzální v té ofenzíve, jeho stále na krídlo a ušetřím si Holanda na hrod, Jasně. <laughs> tak, tak, tak taktika. Tak taktika prostě. Takže jednoznačně BAPE nejlepší krydělník. Tam jako něj je o čom, ty Tak to je blázon. Je to tak. Je to magor. No a nejlepší útočník, tam je tak jasný, Erling de Haaland. Yes. Takže, takže easy tam asi není taky o čem. Pojďme, pojďme nejlepší sestavu. Pojď, uh, dáš celou a pak já? Yes, nebo yes. Já dám celou, já už jsem mu někde okay. prezentoval. A nejlepší okay. zůstává moje i takáto Ter Stegen. Frimpong na pravom bekovi. Saliba, Kim. S davým bekom som mal dos velké problémy. Nakonec jsem teda vybral Dimarka z Interu. Rodri, uh -huh. Bernardo, Bellingham v zálohe. A ofenzíva, to už jako se dá očekávat, Mbappé, Haaland, Salah. Mm, máme skoro stejný. Pár změn tam jako by je. Alison, Frimpong, Kim, Saliba, Theo Hernandez, to je jedna změna, ten Theo. Mm. Uh, Rodri, Bellingham, De Bruyne, druhá změna. A Salah, Haaland, Bape. Takže dvě změny dal De Bruyne no. a, a tomu zranění v té polsezóně? Jo, jo protože tu, tu minulou sezonu měl fakt jako extrémní, byl zase jako úplně zničující a podle mě byl, i když hrál míň, nebo měl teďka dlouhý zranění, tak stejně stejně prostě byl jako brutální, dotáhli to City hodně, víš, do toho finále, takže mm. takže pro mě pořád, pořád, si to jako zaslouží. No. Ok, jdem na jehoršu zostavu, uh, mm. byla odprezentovaná. Uh, v bránke Rui Patricio za z to je většině tragédia. Uh, kukureja, ale na pravom Bekovi, Hrává tam, tak jsem si to trošku ujachtil. Tak ale, výběr nejhoršího pravého beka, je to fakt velmi náročné. Já mám, kámo, já mám výborný jméno. No, to jsem zvedavý. Uh, já jsem dal... Chceš ho říct, nebo ne? Uh, já něktuším k tomu, že bych lepší pravé jméno, jako Kukureja. Kámo, tak já ti to řeknu a pak dojedeš svoji sestavu. No. Já to mám dáňu Alvese, že ani jednu nenastoupil. <laughs> Ok, takže ty jsi se už trošku opustil. <laughs> lehce, lehce trošku. <laughs> trošku no. se opustil. Ok, pozdravujeme Dáňu Alvesa, to je náš hrdina na hero. Uh, ok, já mám Kukureja na pravom bekovi. Mám tak urobené, nevím, jak si to poňal ty, tak pomer sklamání skoro, jako vysloveně nejhorší hráči. Souhlas taky, no. Ok, takže já mám Kukureja, Marquinhos, Alaba, Mendy, Ferland. Kelvin, Takle. No, takhle, okay. yes. Kelvin Phillips, Mount, to je jakože double pivot, Anthony, Sancho na desiatke, Mudrik zľava na hrotě Havertz. Mm -hmm. Můžu já? Ja? Yes. Tak, mo moje, moje sestava. Uh, Eduard Mendy v Brance, uh, pravá obrana Daniel v uprostřed Kulibaly s Lisandrem Martinezem a já ho miluju, ale Borec byl druhou polovinu sezóny zraněný a celou tuhle polovinu taky zraněný, že on byl prakticky celý kalendářní rok 23 zraněný. takže proto tam je, jinak já ho jako milu, na ní jako nedám dopustit, ale prostě kámo nemůže být rok v, v zraněný. Prostě. A je tam ještě ten, že úvod sezóny, kdy nastupoval, hrál fakt zle. Taky, taky, taky. Vlevo Kukurea, Vyzoril sice doprava, ale on hrál i vlevo. yes. Ale univerzál kukurej, víš? Yes, yes. Potom, potom záloha Ugarte Casemiro. A Casemiro je velmi nad dobré ním, dobré Nad ním trojka Antony Sancho Mudrik. Ofenzivní trojlistek a v útoku bojovník Marcial. <laughs> <Gál>. <laughs> akože Sancho Antony Mudrik, jako Mudrik si ten závěr sezóny mal relativně dobrý, ale jako no. že Sancho, Antony, Mudrika, Martial, je velká věc. Tak mám Haverca tam ještě přiznám se. Jo, jo Kámo, to, to chceš vidět no. někdy. To chceš vidět, to je no. jako, to jo, no, ty kráso. <coughs> ty vole. A jistý je vole Duo Ugarte Casemiro, vole. Casemiro no. vole vo, vo 20 kg na dváha. A Ugarte bude hrát vole volé pozici že jo. <laughs> No, Takže a Takže, no ještě máme tu no, ty hlavní ceny. To podle mě, tohle podle mě byly jakoby YouTubeový ceny, ne? A my teďka přijde, přejdeme na ty hero ceny. Na hero ceny? Či? Tak já jsem tu mal ještě hlavné ceny pro ten YouTube, ty čtyři, ale jako chceš. Jo, uh, já už jsem to bral hodně, hodně <laughs> jako. Já hodně už jsem vtipně? to bral jako, že, skon, no, že skončili jako by takový ty jako seriózní ceny, kde jsme fakt hodnotili hráče. Okay. A já už tady už jedu jako jízdy docela. Ok, tak já si vám prečítám. Uh, ceny Typu čestný doktorát Vodfotské univerzity pro nejlepšího hráča zkušené Peťky, cena Pavlu, Paula Dybalu pro největšího univerzála, cena pro nejlepšího správcu DNA a cena Kristiana Ronalda jako cenu pro největšího ničitela DNA si už odevzdáme teda na Hero Hero. Yes, a máme tam jako dalších asi 50 cen, Je tam třeba cena za nejlepší frajérku od Zinčenka, ceny, cena Pedryho za hráče s nejkračší dovolenou, cena Runyho za největšího srdcaře, Cena Oleho za největší pozitivitu. Cena Dalího Alvesa za cena... nejlepšího maskota. yes. Cena Kovačiš Barkly za nejvíc nečekaný střídání. Mm. cena Viktora Lendalefa za nejvíc postoupených soubojů. cena Sloníka za nejlepší arzenál. Cena Messiho za nejlepšího defenzivního útočníka. Cena Gerard za nejlepší no. italskou mentalitu. No ketchup. yes. Je to toho hrozně no, ještě. Je to tam, je tam to fakt cena Messiho za nejlepšího hráče pod 169 centiáků. Cena Fernanda Alonso za nejlepšího Alonso je to, to je tvoje oblíbená cena, jinak Jezu, nikdy ho pochop, pochopíš. nepochopíš. Jo, a ta je moje oblíbená cena, je tahle. Cena Václava Pilaře pro hráče, kterého bychom si měli pamatovat. Přesně tak. Já tam jméno. výborný jméno, to vůbec Já Tak Taktěž výborné jméno. No a nebo cena, cena Osimhena za nejlepší plnění úkolu od trenéra. <laughs> Uh, jak si pamatuješ, Gattuso od něj nechtěl gole, tak je nedával. Yes, potom přišel Špalety, jo kluku tak jich dávají, jo to Gossiman prostě ovládl celou Evropu. Yes. Je, jinak nej nejoblíbenější cena lidí s hírou, tak je cena velká pro nejsvětlejšího rudigra. <laughs> to pochopí jenom lidi na hírou. A, a, a no je tady toho raketu jejich, těch cen je třeba 80 jako. No 50 je ještě málo, že si povedal asi no. No to jo, já teď už jedu furt já se furt nejsem na konci. Že... cena no, rada. Je tady toho fakt rana. Jinak těž holší pochopia. Cena rada pro nejlepšího experta fotbalně tradičně Říká, že Guardiola je průměrný trenér. <laughs> Velký věcí, No, takže věcí. tak, takže tak. Takže jdeme na hero, pokračujem, pokračujeme, kdo budete chtít, připojte se, budeme rádi, když se rozšíříte, když se rozšíří naše komunita, zároveň pokud půjdete na Hero, určitě si stáhněte Discord a automaticky, nebo ne automaticky, ale zadarmo se můžete přidat do našeho Discordu, v momentě, kdy zrušíte jako Hero odběr, tak se z toho Discordu vás to se automaticky vyhodí, ale to fakt doporučuji, protože podle mě ten, kdo stoupí jednou na Discord, tak z něho už nikdy neodejde. <laughs> takže, takže asi tak, jo, takže... Takže tak, děkujem všem a vidíme se příští týden u Rozkecána. Zatím ahoj. Čau tě. Cena Paula Dybalu za největšího talenta na 25 let. Jednoznačně hmm. Markus Rashford. <laughs> Ty jo, jako to je výborný. Jednoznačně, kámo. Vždycky je prostě talent, ale týpkovi za chvíli. Nehoří, že bude těhat na 30, ale stále je talent. Cena Samuela Velkovského pro největšího hejtra Barcelony. Já tady byl hodně kreativní. No, to mi, to, ty víš, vždycky tu kreativní, s nějakými pičovinami tu přijdeš na tý. Yes. Vybral jsem... Uh, cena no. Ronalda za nejlepší rozhovor. Já ja jsem mm. to dal Diazovmu otcovi. Otcovi teda uh, Diaza z Liverpoolu. No, co řekl? Ten, ten potom, čo ho dva dní našli v té džungli, čo ho uniesli, no. tak byl rozhovor a povedal, že celoživotným snom Diaza je přestupit do Barcelony. <laughs> Celý Liverpool, celý Liverpool bojoval, aby ho našli a on vlastně, keď ho našli, tak povedal, že s životným snom jeho syna je prestúpiť do Barcelony. Cena Pedriho hráča s najkračou dovolenkou. Já ja jsem o trošku kreatívny, priznám se. Okay. Lebo ono to nie je tak, že vyslovenie, že, že dovolenka, ale on má vlastně dovolenku tak dlhu, že vlastně tu dovolenku můžeme označit za jeho prácu. A keď vlastně nastupoval na futbal, tak to byla vlastně ta dovolenka.